Ahoj, tady Ivča. Možná tě zajímá, proč já jsem se vydala na cestu podnikání. Zapříčinilo to hlavně moje rodičovská, protože při ní jsem se dostala úplně náhodou k příležitosti síťového marketingu. A zaujala mě ta myšlenka být finančně nezávislá, mít časovou svobodu, flexibilitu a jít si vlastně po svých. A zaujalo mě to natolik, že jsem se dál vzdělávala, zjišťovala, jak na to, co dělat, co nedělat. A postupem času jsem prošla pár dalších firem a zjistila jsem, co vlastně potřebuju, která je pro mě nejlepší. A našla jsem. Takže teď momentálně se tomu věnuji stále, už přes rok a něco měsíců a vidím v tom velký potenciál. Nejenom, že díky tomu potkávám spoustu skvělých lidí, které bych normálně v životě nepotkala. Můžu si plnit svoje sny, sny mé rodiny, mých dětí. A jak jsem řekla, můžu mít pasivní příjem, finančně nezávislá. A zároveň mám svůj klid a časovou flexibilitu. To znamená, že nemám šéfa, který by mě furt peskoval. Nedostávám úkoly, na kterým musím sedět 4-8 hodin denně. A zároveň si můžu kdykoliv odskočit. Můžu jít ven s malým, můžu jít k doktorovi a nemusím žádat nějakou propustku. A zároveň mám ještě možnost se učit, rozvíjet sama sebe, osobnost, což je velmi důležité. Takže tohle všechno mě dává smysl a to jsou důvody, proč jedu v síťovém nebo affiliate marketingu. Tak jo, kdyby tě zajímalo více, určitě se neboj se mnou spojit. Měj krásný den a doufám, že se někdy uvidíme a seznámíme. Tak ahoj!